Navštívila jsem Budapešť, hlavní město Maďarska, a zvu vás na krátkou procházku. Půjdeme nejdřív pěšky na Hradní vrch. Tam stojí velký Matyášův kostel. Matyáš Korvín byl jeden z maďarských králů. Vedle kostela uvidíme sochu krále Štěpána I. Štěpán I. byl první maďarský král, který založil maďarský stát. Dříve se říkalo uherský stát. Na Hradním vrchu je taky rybářská bašta a blízko ní projdeme bránou k Budínskému paláci nebo taky hradu. Dneska je tam muzeum. Z Hradního vrchu je krásný výhled na celou Budapešť a na řeku Dunaj. A tahle budova nás teď zajímá. To je maďarský parlament. Maďarský parlament je největší budova v Maďarsku a my půjdeme dovnitř na prohlídku. No řekněte, není to nádhera? Tady pracujou maďarští poslanci. A my pokračujeme v procházce, protože blízko parlamentu najdeme baziliku svatého Štěpána. Už víme, že Štěpán I. byl první maďarský král. Ale teď máme hlad a chceme si dát něco k jídlu. Půjdeme do tržnice. Tam najdeme různé maďarské produkty a speciality a dáme si například typický tradiční maďarský salám čabajku. A potom pojedeme metrem a vystoupíme na stanici Náměstí Hrdinu. To je ono a vidíte dominantní sloup se sochou Archanděla Gabriela. Celý monument se jmenuje Památník tisíciletí a můžete v něm vidět důležité maďarské krále. Vedle náměstí je veliký park s malým hradem a palácem a je to místo, kde lidé často relaxují. A asi 200 metrů dál jsou slavné Széčenjiho lázně. Ale teď jedeme metrem zpátky do centra, protože nás čeká skvělý zážitek. Navštívíme 3 budapešťské synagogy. Ta první se jmenuje Velká a může tam být až 3000 lidí. Má 2 vysoké věže, netradiční oltář a taky varhany a kupoly. Na dvoře potom najdeme památník obětem holokaustu. Synagoga a blízké okolí byly během druhé světové války ghetto. V Maďarsku žilo před válkou asi 800 tisíc Židů, ale víc než 500 000 zemřelo během války. V Maďarsku nebo často v koncentračních táborech. V synagoze je taky muzeum, kde si můžeme prohlédnout krásné památky židovské kultury. Druhá synagoga se jmenuje Rumbachova, je trochu menší, a dominantní jsou tady žlutá, červená a modrá barva. Třetí synagoga není jenom synagoga. Je to celý multifunkční komplex. Je tam škola, jídelna, byt rabína a podobně. Je dekorovaná ve stylu maďarské secese. Památník obětem holokaustu lidem, kteří museli odjet z Maďarska do koncentračních táborů, najdeme taky na břehu řeky Dunaj. A teď pojedeme asi 30 km od Budapešti a navštívíme zámek Gödöllő. Je to největší barokní palác v Maďarsku s krásnou velkou zahradou a je populární taky tím, že ho měla moc ráda rakousko-uherská císařovna Alžběta, které říkali Sisi. A večer už nás bolí nohy, takže pojedeme lodí a prohlédneme si krásně osvětlenou noční Budapešť.
a druhý den si koupíme lístek na ruské kolo a prohlédneme si Budapešť ještě jednou z výšky. Cesta z Prahy do Budapešti vlakem trvá asi 7 hodin, není to tak daleko a je to můj tip pro vás na víkendový výlet. Šťastnou cestu!